V sobotu 6. května proběhla v sále katolického domu důležitá předehra 12. zámeckého koštu vín, který se uskuteční 14. května v prostorách státního zámku Bučovicích. Tím byla degustace vín shromážděných sdružením zámeckých vinařů pro tento košt. 12. zámecký košt vín je za dveřmi. Co všechno čeká návštěvníky? Tak jak už si Jirko řekl, tak 12. zámecký košt vín, tak hlavně nás očekávají výborná vína starších archivních ročníků i vína toho loňského ročníku 2010, i když tento ročník nepatřil těm nejlepším, co se týká vína, nicméně určitě tam budou taková vína, která osloví mnoho našich návštěvníků. No a taktéž vás rádi bychom pozvali na bohatý kulturní program. Začneme cymbálovou muzikou Hudci, následně cymbálová muzika Kapric a hřebem večera bude seskupení, rokové seskupení Svatý pluk z Uherského Hradiště. Kolik vzorků se sešlo? V letošním roce, díky tomu, jak už jsem se zmínil, díky tomu horšímu ročníku, se nám sešlo bezmála 800 vzorků, nicméně slibuji, že ta kvalita bude naprosto úžasná. Přijel jsem z Hrvace, je to z podnoží, dá se říct, že je to mikrovinařství. Vinaři dobré, nádherné, příjemné prostředí. Jako o vínách všichni víme už, že tento ročník byl horší, nebo minulý ročník byl horší, takže v podstatě ve finále, když se na to člověk podívá, takže je dobré, dost dobré. A tak 29 odborných komisí pod vedením subkomisařů vína zhodnotila a na příznivce tohoto typického jihomoravského moku čeká již 12. zámecký košt vín.